Nadmořem lítá racek, já stojím na moři, jenže mám moře práce a moře úkolů. Chci lovit mořský raky, hledat loď pokladů, objevit dávný vraky, jenže jsem pozadu. Večtený v psaní taky, v počtech jsem na kuli, nad mořem táhnou mraky, když musím k tabuli. Jsem nejlepší ve třídě, ale jen ve snění. A když to na mě přijde, všechno se promění. Na školu vrítá racek, duch voní z kořicí a Ouča volá, macek, nespí mi v lavici.